A už. Tak pizza pod za mnou, Viki pod za mnou. Poď za mnou. Za mnou, pořád Vikoušku za mnou. A točíme k vleku, Viki. Poď za mnou, pizza, chci vidět pizzu, Kolinga k sobě. Ano, výborně, šikovná. Poď tady za mnou, objedeme Ráďu. A tady velká pizza a pojďme tady, pojďme Viki, super. Tak a tady, ano, senzace, senzace, šikovná moc. Ano, výborně, výborně, výborně. Tady za mnou, Vikouš. A tady. A pizzu, chci vidět pizzu, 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 ano. Tady, pojď za mnou, Viki. Viki, za mnou, za mnou, za mnou. Velká pizza, velká pizza, stojíme. Senzace. Jak to jede? Dobře. Objeďme, objeďme, objeďme. Ke mně, samé ke mně. Tak, tak pojďte oba. Samé. A Natálko, za mnou! Samej, pojď za mnou!